더 치시더요. Jmenuji se Lukáš a miluju Česko. S divadlem jsem projel všechny české luhy i moravský háje. Dáš si do burgera? A mega mě baví sledovat, jak naše země dotahuje trendy, za kterými jsme dlouho museli jezdit do zahraničí. Brno je láska prostě odmala. Když se potká naše bohatá historie s moderní architekturou, veřejným prostorem a bublající foodie scénou, je to radost. To je super. Jihomoravská metropole je přesně důkazem toho, jak gastronomická scéna může být silným magnetem. Můžete si zvolit, jestli si projdete brněnské památky a zjistíte, proč je dominantou krokodýl, proč tu poledne zvoní v 11. Můžete navštívit funkcionalistické stavby, včetně slavné vily Tugendhat. Nebo zajít k přehradě, které tady všichni říkají prígl. Nebo se prostě jen můžete toulat po štatu. Nicméně vždycky skončíte u jídla a pití. Projíst a propít Brno znamená strávit tady dobře týden a navštívit 40, 50 skvělých podniků a navštívit spoustu cool míst. Tohle je jedno z nich. A víte, ukázat vám v jednom díle kudy fudy, to bude dneska sakra těžký, ale moc rád se o to pokusím, tak pojďme, Brno! Děkuju za to štěstí. Kus koláče? Miluju to. Kde začít den v Brně dokonalou snídaní? Může to být třeba kafé Plaček v nádherném funkcionalistickém domě. Může to také být Buchta B s dvojicí, která si první kavárnu otevřela ve Skotsku. Bčko už bylo v Brně a Buchta Cčko je v centru. Tam najdete třeba i Kafec, který byl jednou z prvních kaváren s výběrovou kávou a která je dodnes tolik s Brnem spjatá. Snídat můžete i ve skvělém non-stopu 4 pokoje, kde ale možná bude mít ještě někdo včera. A nebo zajděte do Egotrak. Pánové opravdu začínali v traku, dlouho stávali třeba i na zeleném rinku a pak se přestěhovali do Bystra a na jejich legendární míchačky nebo BLT sandwich můžete dorazit právě sem. Farmářský vejce v bulce a nejvíc krispy slanina. Brno je láska prostě odmala. Navštívit Brno znamená navštívit Bůček. Zuzana a Peter začali nevinně, jen na zkoušku v listopadu 2016, ale ta mela, která nastala, trvá dodnes. Jejich největší peckou je právě pečený Bůček, ale Peťo dokazuje, že je schopný do bulky narvat cokoliv. Dneska to bylo trhané vepřové nebo porketa. Stejně tak úchvatné jsou i sladké tečky od Zuzy, a.k.a. Madame Desertini. Tohle se třeba jmenuje Rich Bitch, jako bohatá pláž nebo bitch. Zelňák, víš co, zatímco si všichni hrajou na farmářský trhy, tak tady to prostě jede spoustu let, jakože mega let. Ti říkám, že jestli jsi nikdy nakupoval zeleninu a sazeničky, tak tady prostě vyměkneš a kupuješ. Tomáte, rajčata, okurky, petržel, mečíky. Chci to všechno. V Brně vypijete fakt hodně kafe a zajít můžete dokonce za šampiony. Je tady hrozně moc baristů roku. Třeba v espresso baru Fusion najdete jednoho z prvních, Michala Kocmana. Nebo Vojta Růžička, který v Králově poli kombinuje kafe a pivo v The Roses. A pak samozřejmě podnik Adama Neubauera, Monogram Espresso Bar.
přesně sem můžete zajít na dokonalé cappuccino, flat white, filter nebo cortado. Já jsem se chtěl vyjmenovat Hantecu, ale tohle se jmenuje Kokino. Jako ti, co to pečou, ti se jmenují Kokino. Jím to už 8 let, je v tom mořská sůl, miluju to. Brno má nádherný parky a samozřejmě v jejich dosahu skvělý podniky. My se možná pro někoho překvapivě půjdeme ale podívat do Björnssonova sadu. Jdeš? Já jdu. Ty se mnou? Tak pojď. Tohle bylo pro mě poprvé, co jsem snad v akci viděl dnes tolik oblíbené kontejnery. OK, picnic box. Původně to snad měly být jenom veřejné záchodky u dětského hřiště, ale dnes je tu kavárna s rebelbíny na mlýnku a páječným sladkým. Ale hlavně je to místo, kam chodí lidi, kde se konají strašně zajímavé akce a které bylo vlastně jasnou ukázkou toho, jak gastro umí oživit veřejný prostor. Dobrý den, zdravíčko. Picnic box vede Magda a taky Hanka. A Hanka dělá makronky. Co věneček. Wow, děkuju. Tak tomuhle říkají věneček. To je věnec jak Brno. No, to bylo. A tohle je Jan Grolich, cool hejtman, hejtman Jihomoravského kraje. Jako koho povolenějšího jsem se měl zeptat, jak vidí Brno? Já jsem hrozně rád, že to Brno v posledních letech strašně vyrostlo na té gastroscéně. Jsou tady unikátní projekty, parádní, které já mám hrozně rád. Jako opravdu dobrý kafe si dáte na každém rohu. A jsem rád, že už to není jenom v Brně, že se to rozšiřuje dál. Zajdete někam na Pálovu, k Mikulovu a podobně, všude se objevují nějaké místa, který se proslavil vlastně tím, že je tam dobrý jídlo nebo dobrý kafe. A to je za mě úplně strašně moc příjemný. Jsem rád, že to tady je. Ještě je za mě strašně moc dobře, že tady jsou projekty, které do toho veřejného prostoru donesou kvalitní gastro. Tady se to vyzkoušelo v Björnssonově sady, potom na Mendláku, teď je v Židenicích další takovýhle projekt a rozjíždí se to. A zase se to už dostává i mimo Brno, takže to je podle mě skvělé, jak se z toho Brna to šíří dál a ten veřejný život, ten veřejný prostor jako ožívá. Tohle je fronta a každý chce ještě jednu. Kuba Gabor přišel do Brna jako student z Olomouce a vůbec netušil, že dneska bude dělat jednu z nejlepších zmrzlin v Česku. Zkuste jeho karamelový větrník nebo krupicovou kaši. Ano, řeč je pořád o zmrzlině, která vás vystřelí do dětství a budete chtít fakt ještě jednu. Dobrý den, přátelé. Tak na doporučení šéfa si dám pohár Myšák. Do domácího kornoutku? Pohár Myšák do domácího kornoutku si dám. Děkuju za to štěstí. A to fakt utá jako pohár z dětství. Pokud toužíte po opravdu obsáhlém průvodci brněnským gastrem, mrkněte na brožurky Gourmet Brno. Protože je to pravda, fakt bychom v Brně mohli být týden a dávat si kafe v Industře, quesadillu od Roburita, tacos od Bistro Bastardo, jakýkoliv dort od Sorry pečeme jinak, rámen z Rámen Brno, koktejl z ateliéru, pastrámy z mikrofarmy, pivo z lokálu, koblihu v koblize, tapas v Barrio Gotico, atmosféru v Morgelu. A spoustu dalšího kafe v asi ještě 20 kavárnách. Ale víte co? Vezmu vás ještě na jedno. Mimo centrum. Protože i v tomhle je Brno opravdu inspirativní. Take five. Takový podnik by si přála každá městská čtvrť, vlastně každé město. A brněnské Židenice ho mají. Vendula Smékalová kdysi v centru otevřela báječnou kavárnu v melounovém cukru. Po letech se však chtěla posunout dál a se svým přítelem Honzou Zábojníkem otevřeli espresso a gourmet shop Take Five. Když jsem tady byl poprvé, tak Wendy mi dala chleba kulajda. Pak dělala chleba špagety carbonara a teďka mám polévku vichy soise, ale na chlebu. Říkám to dobře? Jo, říkáš to dobře, no. Tady už jsme byli, ne? Ale teďka jdeme na pivo. Míst, kde dostanete v Brně skvěle načepované pivo, je spousta. Ale místo, které večer hučí jako včelý úl, je výčep na stojáka na Jakubáku.
A mě vždycky baví dát si tu krígl a být jednou tou včelou v úlu. Kdy studenti Andrej Vališ a Honza Vlachinský tvrdě hákovali v aliašských rybárnách, snili o baru, který v Brně neexistuje. Během Vánoc pak neuvěřitelně nakopli svůj turbomošt a nebáli se proměňovat svoje sny. Bar, díky kterému dnes Brno existuje, otevřeli v bývalé bance v ulici, jež se díky nim stala úplnou gastrozónou. A pak přišel další bar, jeden z nejlepších v Česku, Super Panda Circus. Non-stop 4 pokoje, whisky bar, který neexistuje, Slast, hotel Anybody. A v létě tahle parta, která si říká lidi z baru, přebírá kompletní gastro na brněnském koupališti Riviera. A věřte, že těch projektů a snů mají pořád dost. Tak kdy vyrazíte? Brno je prostě v mnohem napřed. Pro foodies je to ráj. Studentské město, které má snad na počet obyvatel největší koncentraci zajímavých podniků. Brno je obklopené i krásnou přírodou, má v sobě spoustu funkcionalistických klenotů. Nudit se tu určitě nebudete. Ale hlavně, co má Brno možná nejvíc v Česku, to je ten vibe. Ty narvaný hospody od Lužánek po Václavskou. Tak vyražte. Spárujte si to třeba s nějakým dalším výletem, třeba z apky kudyznudy.cz a rozhodně si Brno užijete.